Pojďte, pane, budeme si hrát. Jo? Jo! A řekněme okolo. Okolo. Podvojný žlutok je Petra Pastila. Pus. Jo. Podej. Ale ještě už ho možná nechci. Taky chci. Ale počkej, ještě já ti to dám, ale připrav si to. A řekni mu, nechci jsem pěkně. A on se oběhne. A ty to hodíš. Jo. Tyšta, tyšta. Nechci mu říct. Okolo. Okolo. A teď to hoď. Takhle zastupní, chytni to, tak, a takhle mu to hoď. No, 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 to bylo už lepší. No, výborně. No, to tomu řekni, jak ti to pustí. Jo, kde, Paša? Jo, Pašák.